Režisér a scénarista, držitel českých lvů i cen české filmové kritiky, režisér filmu Il Bohemu Petr Václav je ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Budeme se bavit o Josefu Myslivečkovi. Já po té, co jsem měla možnost shlednout v předpremiéře váš film na velkém plátně, porotýkám, tak nesmírně ráda. Ale budu citovat, co o vás řekl muzikolog Daniel Freeman. Ano. Řekl: Kdysi jsem Petra Václava přirovnal ke skladateli Richardu Wagnerovi, jedinému velkému opernímu skladateli, který si všechna libreta psal sám. A tím narážel na scénář k myslivečkovi, kde říkal: Scénář se mi zdá skvělý, stejně jako jeho práce s charaktery postav. Spousta nejzajímavějších vlastností vychází z jeho osobních zážitků. To by mě zajímalo, jaké osobní zážitky režiséra Petra Václava jsem viděla v Ilboemu. No tak je to zvláštní. Tak Daniel, já nevím, jak žije Daniel, já myslím, že on žije mezi těma knihama především, tak si myslí, že mám nějaké osobní zážitky z 18. století, které nemám. Ale tak samozřejmě, že člověk, když píše scénář, byť z 18. století, a byť vlastně o historické postavě, tak nemůže uniknout sobě samému. Takže samozřejmě, že to asi, jak se na, na Myslivečka dívám a, a které témata vlastně v tom filmu probírám, tak byť se snažím představit Myslivečka tak, jak jsem si ho vlastně přečet z archivů a, a z, z dostupných materiálů, tak určitě do toho jsem vtisknul taky něco ze sebe sama, protože ani jinak to nejde. Že? Objektivní pohled na svět neexistuje. jsme všichni subjektivní, takže i, i vlastně, když hledáte klíč k filmu, tak, tak, tak prostě představujeme, Vlastní. A myslím, že je to tak dobře, že, že máte pracovat do jisté míry i racionálně, protože kdybyste všechno chtěl racionalizovat zvlášť příběh myslivečka, který se odehrává ta jeho italská kariéra v podobu asi 15 let a máte jít do, do, do dvou a půl hodin, tak samozřejmě ten výběr motivů, který činíte, je subjektivní. Mm. Takže v tom Daniel má pravdu potom. Jako ty osobní zážitky, když si pamatuju na to, jak jsem v San Karlu si dirigoval, tak to jsou takový jako spíš matný zážitky, ale dal jsem je tam do toho filmu. Vy jste dirigoval v San Ne, si dělám samozřejmě. <laughs> No, ne, bylo by to fantastické. Mně se líbí, když už jsme u hudby. Ale možná, vlastně... že jo, možná, když mě to fascinovalo, tak jsem měl nějaký předešlej život, neříkám, že na ně přímo věřím, i když mám teďka kamarádku jedna, která chodí k hypnotizerce a zažila už tři minulé životy. Tak třeba něco tam z těch minulých životů je. Mm -hmm. No, mně se líbí, že v hlavní roli, nebo vlastně já to vnímám tak, že klíčem k Myslivečkovi je hudba. A chtěla jsem se zeptat, jestli je to výhoda, když je filmová hudba vlastně už předem napsána. Je to velká hudba, výhoda a já, protože i já sám jsem vlastně nedůvěřivý ke komponované hudbě a měl to, nejsem sám, má to, myslím, Haneke to tak má, i hodně o tom mluvil Kubrick, protože vlastně problém komponované hudby je, že přijde na poslední chvíli, když ten, když ona, ta hudba se skládá, že už na, na vlastně se stříhaný na film, film, a vlastně již do jisté míry ozvučený film a přijde v poslední chvíli a pak se vám může stát, že jako propadnete pocitu, že najednou všechno je v tom filmu lepší, přicházejí tam ty emoce, je to tak jako pěkně doplněný a máte strašně málo času na reflexi Hudby a můžete ji vlastně tam dát, ačkoliv. A pak prostě s dobou půl roku několika měsíců. Si říkáte, tam je ty hudby moc, a vlastně je to přehnaný, a vlastně jí to nesluší. Jo. Mně se to i stalo třeba s filmem Cestaven, kdy všichni mi říkají, to je trochu drsný film a něco. A pak jsem si říkal, tak na konci dám tam hudbu, jo, když ta Žaneta chodí po té silnici, tam kouřej, nevědějí vlastně, co s vlastním životem a jak to bude dál, tak jsem právě už s Václavem Luxem nahrál, nahrál hudbu a když jsem ji tam dali, tak všichni mi řekli, ja, to je to konečně to správný a to je pěkný a tak jako zatlačili Aspoň se. No a, a pak jsme se na to dívali za týden, podívali jsme se na sebe ze se zvukařem, s Danielem něco, řekli se, pryč. A zase jsme ji vyndali. Jo, čili vlastně já raději ne vždycky, samozřejmě určitě jsou filmy, které, který jako třeba Lumipri Mépris který jako je na té hudbě úplně založen, Hitchcockovy filmy, ale, ale ty taky krásně funguje s hudbou, ale, ale jako musí se dávat pozor a já jsem spíš typ člověka, že když můžu tu hudbu mít předem a vlastně s ní pracovat a vlastně i kolem ní už psát scénář, tak to mi vyhovuje nejlépe, protože vím, že je to element, který není náhodný, který je vlastně jako konstit konstitutivní té celé materie. Italština je také hudba. Vlastně každý jazyk je svým způsobem hudba. Jak se režisérovi, který je původem Čech, žije ve Francii, režíruje ansambl, který vlastně se musí režírovat v italštině a navíc ten film je vlastně většinou v italštině. A teďka, jak to vyslyšíte, když vlastně nejste ital, Vojtěch Dyk v hlavní roli taky není ital, i když myslím, že velmi obstál. No, no to je jako vlastně radost i problém zároveň, jo, protože já jsem měl velkou radost, že jsem díky tomu filmu no tady to ještě nemohl pro nikdo, že jsem si ji nějakým způsobem oslovil, os, osvojil, neříkám, že jsem si ji osvojil zcela, ale prostě jsem se snažil a i, i, i jsem tam zažíval radost, že jo, když jsem jako pochopil, jak pracovat s těmi různými akcenty a vždycky, když se odstneme v Neapoli, tak to je zase velká radost. A když jsme v Benátkách, ne... já jim nerozumím. <laughs> no, ale důležitý je na tom si uvědomit taky vlastní limity, které já jsem si úplně ne o, uvědomoval, ale tak ten režisér tak musí vlastně se nebát a, a být jako teme, temerér, jak se to řekne, prostě vě, věřit si víc než a ne, ne, nevidět všechny možnosti jakoby průseru, který, který na vás čeká. Jo. Čili já jsem, já jsem si vlastně na začátku ani neuvědomil, jak dalece to bude divoký a když jsem si uvědomil, že vlastně všechno nemůžu slyšet, jo, tak, jsem, tak jsem zjistil, že samozřejmě musím tam mít dialog kouče nejenom na na, na, a který bude pomáhat Vojtěchu Dikovi, ale že i ten DL coach bude pomáhat mně, abych vlastně, a bude mě korigovat, a bude mě, a, a vlastně já vlastně v té v práci na, na dialogizích pro Vojtu jsem se už hodně jako poučil taky o italštině. právě s tou úzkou spoluprac, spoluprací s DL coachem. A potom na place jsem DL coache potřeboval taky proto, že jsem tam potřeboval to nativní ucho, který buď mě mohlo na něco upozornit. To znamená, vedle vás seděl při režírování člověk. No, vedle mě seděla Kiara Malta, což je jako také režizérka italská, která žije dlouho ve Francii, tam jsme se, a o jsme přátelé, a ona vlastně mi pomáhala s tím, že buď, když já jsem třeba měl pocit, že někdo mluví příliš rychle a já tomu sice rozumím, ale ty dialogy jsem napsal, ale měl jsem strach paranoidní, že třeba někdo to může, může, nerozumět, tak mě tam může uklidnit. Jindy zase mi mohla říct tady, jako cítíš tu faleš, a říkám, no myslím, nebo říkám, není tohle falešní a tak. Prostě měl jsem tam někoho, kdo, kdo opravdu vedle mě taky ten jazyk poslouchal a věděl jsem, že se na něj může spolehnout, že jsem věděl, že sám na sebe se úplně v té nianci spolehnout nemůžu. Jo, potřeboval jsem tu, tam tu zpětnou vazbu a zpětnou kontrolu. Ale chvíli, kdy třeba to neznělo od Vojty tak, jak by to mělo znít, tak prostě Dialog Coach, abyste to neslyšeli, ne, tak svo... Dialog Coach vyskočil a řekl: Pozor, tady. Ne, s Vojtou nebyl problém, protože já jsem předpokládal, že Vojta může mít stejné neznalosti jako já, jako... protože je Čech jako já. Než takže byl Ček byl taky Čech, že? <laughs> takže ještě ty myslíme Ček, už je ten Ček tam je, tak prostě mysliv, s tím jsem neměl problém, jako s Vojtou ale spíš někdy, i když třeba ten herec je úplně jako třeba nechápe, nebo stále vám něco říká falešně, to je ve všech jazycích, tak, tak jsem s tou Kiarou mohl, mohl vlastně třeba si jí vzít stranou a vymyslet nějakou strategii, jak ještě jinak to té osobě říct, nebo co tam najít, aby, aby jsme se dopracovali té pravdy, jo, protože Herci taky občas můžou spadnout do nějakého trochu jakého televizního mluvení a tak a, a, a to musíte mít hodně naposlouchaný a vlastně znát odkud jako panuje ten nešvar a jak ho pojmenovat. Přemýšlela jsem o tom, jak dokázal mlinářský mistr dojít do neznámé země a prosadit se tam bez konexí. Přemýšlela jsem o myslivečkových ženách, taky o nesmrtelnosti, což je vlastně taková legrační takový legrační dopad romantismu. Mysliveček asi nepřemýšlel o tom, že by se jako skladatel mohl stát nesmrtelným. No to je velká otázka. V zásadě se zdá, že ta doba na nesmrtelnost až tak moc nemyslela, respektive myslela na, na nesmrtelnost osobní, na cestu do ráje, na hříchy a na no to všechno prostě katol, na ten katolický život, ale ale zdá se, že ti skladatelé hodně pracovali prostě pro ten okamžik. Všichni vlastně píšou, to vidíte z korespondencí, že pro lidi bylo normální si myslet, že není jistý se druhý den ráno probudit. Jo. Takže vlastně všechno se odhrávalo nyní. Jo. Ale já si myslím, že jako umělec se nemůže odprostit od toho pocitu, že to po něm někde zůstane. Jo. Ale jak to přesně bylo, nevím. To stejně jako nevíme, co si mysleli o moři, jo, protože Leopold Mozart v korespondenci popisuje kde co. A není tam jediný slovo o tom, že viděli moře. Jo. To jsou takové jako dvě věci. Moře v 18. století jako nikoho nezajímalo, zajímal je rybolov. A Metastázia, největšího básníka libret 18. století, operních libret, tak ten toto moře považoval jako takový ten symbol a psal krásný árie, um, kde říká Siam Návila a Londýn, že ty lašáte na bando, jsme jako lodě nechané, opuštěné, po, opuštěné na oceán, ale, ale jako prakticky o moři není vůbec hmm. zmínka. Hmm. Uh, já uh, jsem měla v jednu chvíli Vašeho filmu. Vlastně jedinou pochybnost jsem tam měla, kdy jsem si kladla otázku, jakým způsobem vlastně menář, který opouští Prahu, byť talentovaný, se dostává do té úplně nejvyšší společnosti, aby vlastně se dostal k těm zakázkám a mohl působit jako kompozitor, hudební skladatel. A je tam scéna s králem na nočníku. A to jsem si říkala. Fakt? Takhle se člověk může zblížit s aristokracií. No. Vznikne takové pouto, že potom dostanu zakázku, když prostě se dívám na krále, jak vykonává potřebu a přitom vedeme konverzaci. To bylo normální v té době? No úplně normální to nebylo, ale bylo to pro, pro Ferdinanda to normální bylo a vlastně tu scénu já jsem si nevymyslel. Já jsem ji našel v korespondenci císaře Josefa II., kterého všichni znají diváci z filmu Amadeus, ten jako, zakaz, který špatně hraje který na klavír. Špatně? V tom, <laughs> v tom filmu. A ve skutečnosti já si myslím, že to byl dost jako kouzelný asi člověk. Jsem se ho oblíbil přes ty dopisy, protože jsem věděl, že skutečně má smysl pro humor. A kdy on s velkým humorem popich nočníkovou scénu s Ferdinandem, své matce Marie Terezi, císařovně, protože on vlastně měl dvě sestry, měl Marie Karol, měl jich víc, ale nám jde tady v tom povídání o dvou sestrách. Jedna je Maria Karolína, kterou si vzal Ferdinand, která se stala neapolskou královnou, a druhá Maria Antoneta, která se stala francouzskou královnou. Její osud známe všichni. A on vlastně se jel podívat za sestrou do Neapole a tam se mu to stalo, že viděl, jak ten, jak ten král se chová, jak je to totální blázen. A popisuje to té mace ještě jako horší, ještě i s tím, s tím odérem a, a ze vším. Takže já jsem si vlastně řekl, 怎么啦？都都。<達><達> Ta scéna, kterou já uvidím ve filmu, kterou zažívá mysliveček, tu zažíval on. Ano, tu zažíval e, Císař, náš Císař Josef II. A já jsem si řekl, on tam popisuje, že tam byl s různými lidmi, že potřeboval tam ty dvořany a služebníky a tak dále. Čili, já jsem si řekl, tak, jako je velmi pravděpodobné, že ten mysliveček, který taky vlastně byl služebník, že jo, to byli ten hudební skladatel v té době byl považován za takového jako dobrého vlastně lepšího sluhu, stejně jako komorník, truhlář komorník? nebo nebo kuchář nebo nebo cukrář, že jo? Tak, tak on se mohl v té situaci vlastně k takové situaci velmi jednoduše dostat a ten král si s ním mohl porozumět a na to konto mu dát zakázku. Ještě se mi tam taky, jako i když to je jako ple, pletla do toho taková ta vzpomínka na Gustava Husáka, který to musel dokonce v tom vězení sníst a nakonec se s ním stal prezident. Čili vlastně vlastně, já jako by se mi to dobu, tak já, jako... Na tohle jsem celou dobu myslela, ne úplně na Gustava Husáka, ale když tam je ta scéna, jak Mysliveček s vlastně králem stojí nad tím nočníkem. A teď jsem říkal, pane Bože, tohle ne, to ne, se ne. nestane. To ten režisér přece nedopustí. Uh, ne, aby, to... Vy jste to zabrzdil na té hře? Ne, já jsem to nezabrzdil. myslím, že ta scéna jako je kouzelná právě v tom, že zatímco ten. A vlastně člověk, který se narodil jako pouhý mlinář, udělá celou operu, tak tenhle jako dobře narozený člověk si myslí, že dílo může být i v tom, jako co po sobě zanechal v tom nočníku. No tak každý jsme nějaký a, a ten král to takhle měl. Ale je to skutečně jako reálná situace, kterou jsem si nevymyslel. A abych se vrátil k té otázce, jak se takhle pražský mlinář mohl dostat k zakázkách, ono, ta doba byla velmi paradoxní právě v tom, že... Ty, tihle ty umělci pracovali pro tu aristokracii, hráli pro ně, čili jako ten styk byl velmi těsný, ale samozřejmě tam byla ta, ta hranice, která říkala, že jako se nemohli stát zcela přáteli a už vůbec my se veček nemohl nějakou aristokratku pojmout za ženu. O tom je hodně jako i spisů, jak například jeden britský lord se zamiloval do jedné zpěvačky, do eh, signority A vlastně ona, ona, našla nějakého dělníka, dala mu 50 peněz, aby si ji okamžitě vzal na chodníku, protože chtěla jako zabránit tomu, aby ten její milenec ji vzal a tím vlastně byl vyděděn a a nesl, nesl strašnou jako újmu na, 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 na svém sociálním statutu. Takže ta doba taková byla, že ty lidé si byli blízko a zároveň ta sociální bariéra byla totální. Ilboemo možná se bude v některých očích potýkat s podobnostmi s Amádem od Miloše Formana. V mojich třeba ne. Ale když už jsme u Mozarta, tak musím říct, že chlapeček se vám opravdu povedl protože jsem ani na vteřinu nepochybovala, že to setkání Myslivečka s tehdy asi, já nevím, 13. 14, 13, 13 letým Mozartem je prostě reálné a že ten hoch tam hraje. Kde jste to dítě vzali? Já jsem ho hledal složitě, nakonec jsme našli skutečně takhle mladého klavíristu a to bylo pro mě strašně důležitý, protože samozřejmě v momentě, kdy se nedařilo nám tak jo, chlapce sehna, tak samozřejmě různí lidi vám raději, tak si tam mám nějakého jako dětského herce nebo tak, ale to nepadalo v úvahu, protože já jsem potřeboval ten genius prostě i nějak vypadá. Čili já když jsem potom toho Filipa našel, tak jsem si říkal, že on má něco z, takového jako podivného genia v sobě, třeba jako má Bill Gates. nebo a my je i něco lidi, autistického No, trošičko, že jsou tak jako ustřelený a to se nedá nafingovat. Jo. No ale hraje božsky. A hrál božsky, předpokládám. Jo, on, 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 on je, on je klavírista i, i už komponuje. skomponoval nějaké symfonie a tak dále. A má sestru, která je stejně stará. Rozdíl mezi tím věkem je stejně jako měl Mozart s Nannerl se svojí sestrou. Takže... A ona taky hraje na klavír, takže je to takové jako hudební rodina. No a proč jste říkal, že při natáčení téhle scény jste myslel, že se zastřelíte? No protože to je strašně náročný s dítětem, hudba do toho málo času, takže to, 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 některé ty věci jsou na natáčení na vy myslíte na, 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 na večeři, pak se zabijete a pak se to nějak jako <laughs> sestříhá, ale jako film je vždycky film je náročná věc, no. Já jsem tady někde našla váš výrok o vlastně práci režisera na takovémhle velkofilmu. filmu. A vy jste říkal, že jste se musel naučit, jak točit co nejefektivněji. A k tomu mě zaujala věta, režisér je dnes něco jako vrcholový sportovec. To znamená, no, vy si hlídáte regeneraci, přípravu na spánek, trénink. Je to, je to přesně tohle? Přesně tak, no, protože jste hrozně unavený. a Jede to jeden den za druhým a vy musíte vlastně ty, ne si šetřit cíly, ale prostě umět jít včas spát, když víte, že máte moc rozjetý mozek, protože buď litujete toho, co se stalo ten den a ještě si připravujete, co bude druhý den a nemůžete spát, tak si musíte vzít nějaký prášek na spaní a tak dále vlastně nedostat se do nějakého výkyvu musíte neustále vlastně se i fyzicky hlídat. Aby... standardní výkon. No, protože nemůžete být jako potom rozespalý druhý den, nebo jako ztrácet síly, nebo být jako z toho vydeptaný a tak dále, takže se to musí, opravdu je to takový běh na dlouhou tráť. Ale vy jste netučili v kuse, ne? My jsme v kuse netučili, ale oni i ty, i ty, jako, i ty kusy jsou jako poměrně, poměrně intenzivní a i třeba dva týdny za sebou už je jako čas, kde, kde nemůžete dělat moc blbostí, jako vůči sobě i jako fyzicky. Hmm. Hrozně asi pomáhají ty kulisy, ten duch, ten genius loci toho místa. Vy jste si docela natočili, vy jste točili v Janově hodně. No, no, no. To byl, to byl zástup za No my jsme tam točili, protože Itálie je hrozně dlouhá a, a ta architektura italská se velmi, velmi proměňuje s každým kilometrem. Že jo. Takže my se potřebovali, my jsme měli s producentem Janem na celou docela spásnou, myslím, ideu, že tím, že Genova je taky, nebo Janov je přístav a že to byla taky taková, taková veliká republika, strašně důležitá, prostě ta ulice, na které my jsme, my jsme točili, to v podstatě ve své době byl Wall Street, tam bylo jako neuvěřitelné bohatství celého světa v těch bankách jakoby eh, nakumulováno. Takže, takže je to město, kde my se mohli částečně se v těch interiérech tvářit, že jsme v Benátkách a částečně i, i v Neapoli. čili pro nás to bylo takové město, kde se da, dala vytvářet iluze jednoho i druhého, a to pro nás bylo důležité, protože v Neapoli jsme třeba točili krátce, v Benátkách jsme točili krátce, točili jsme i v Benátsku, protože tam jsem třeba našel jeden dům, který vypadá opravdu jako dokonalý, dokonalý. palác na, na, na Canale Grande. A když se byli na Canale Grande, tak jenom zaplatit všechny ty bárky, které to tam mají dovést, všechny ty ceny i za ubytování a tak dále, tak on se říká velkou film, ale my se furt vlastně jako poměrně nízkorozpočtový film na to, co jsme jako chtěli vytvořit, čili se museli šetřit a museli jsme hledat různý, uh, různý jako, um, řešení. My, když jsme točili v Benátkách, tak tam zrovna točil Tom Cruise a ty se nám samozřejmě <laughs> jako těžce vysmí. Smáli se vám? Ne, ty vypadali jak piráti, měli taky jako velký lodi v vohákny, ty v takových nějakých čer, černých jako kombinézách, které snad měli udělaný na ten film. A opravdu to bylo jako, to byla jako armáda, vždycky prošustěli pro kolem nás. My jsme tam byli taky chudáci, jsme se tam motali a dělali jsme tak jako, vařili jsme z vody, jo? Takže že to vidíte, že, že, jaký, jaký jsou rozdíly v těch filmových štámech. Ja? Ale nemůže na to režisér myslet, ne? Ne, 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 tak ten režisér se soustředí stejně potom na ty tváře těch lidí a, a, a na, na, na tu intimitu to natáčení. A to je na tom natáčení nejkrásnější, že když si odmyslíte všechny tyhle věci, tak v jeden okamžik před kamerou už stojí jenom ty herci klapne se buď předem, nebo když jsou intimní scény, tak já taky radši klapám potom, abych jak jako volně mohl přejít a říct ticho, zapni kameru a jim říct, tak kdy chcete, můžeme začít. A, a tam jako vlastně je úplně ticho a vy vidíte, co, co ti herci vlastně začnou ožívat jako postavy a i ze štábu cítíte, jestli tomu věří nebo ne, nebo jestli jsou úplně přímo jako v napětí, a kdy dojde i k tomu, že když ta scéna opravdu je dobrá, když je intimní a opravdu tam ten život je, tak cítíte i takový jakoby strašnou odanost toho štábu k tomu, že vědí, že se děje něco velkého v tu chvíli. A to je na tom natáčení to nejkrásnější, když vlastně je ten moment, i třeba tři, čtyři minuty, nebo i něco kratšího, ale pět minut. Někdy točím 12 minut té intimity, kde opravdu máte pocit a věříte, že se něco odehrává. Dojali vás vaši herci v nějakou chvíli? No, když... ne, já se, já se nedojímám, já ne, jsem tvrdé. Já... Dobře, dostali vás prostě v nějakou chvíli, kdy scéna jste napsal, režíroval jste to a v nějakou chvíli, protože jste mi před chvílí líčil, jak vlastně celý ten štáb. Nějakou chvíli stichne a jede v tom pocitu, který se vlastně no. vytváří. Tak jestli vás něco dostalo. Já ty pocity samozřejmě musím s nima pracovat, ale zároveň jsem, jsem jako přísnej a ne, jako, nedovolu si moc jako, fungovat emočně, moc spíš posuzuju si, jako, jaká, jakou emoci mi to dává, ale nedojímám se sám nad sebou nebo tak, jo. Ale fakt, že jednou co mě jako dojalo, bylo, když Barbara Romky zpívala tak dobře, že jsem jako pochopil, že skutečně byť jsme to předtím s ní hodně pracovali doma. Ona, ona, si studovala. To je jediný playback, co je v tom filmu, jinak všechna hudba je natočená naživo, aby tam právě byl ten zápas těch, těch zpěváků, kteří opravdu jako jsou v té šílené tenzi jako toho, že musí podat ten výkon. Jo. Tak, což je na tom nádherný, to playback by nikdy to nedokázal. Tak ale jako herečka Barbara Ronky, která hraje tu slavnou zpěvačku Katerinu Gabrieli. Tak to jsem samozřejmě musel, musel dabovat, jí propůjčila hlas Simona Šaturová. Pracovali se spolu, ona měla, já jsem Simonu natáčel na, na iPhone. Já jsem slyšela, že jste natáčel ty pěvce zblízka, což si myslím, že pro operní divu není úplně jako lichotivá záležitost. Ne, to, to, je naopak, to je hloupost, to se říká, že to není lichotivý, naopak je to, je to jako fascinující ten zápas toho člověka, ta, tam máte pocit, že občas, občas úplně jedí vzduch. Jo. A já jsem právě tohle natočil, takže Barbara měla jak audio, tak video Simony a podle toho se učila, ještě, ještě i Rafaela Milanézi, která zpívá taky v tom filmu, jí pomáhala. Ale je fakt, že když potom přišla v tom kostýmu a odespívalo to tak, že jsem vlastně pochopil, že že tam nebudu mít problém se střížem, že, že nejenom, že má ten dokonalý lip -sync, ale ještě, lip-sync to znamená Synchronizace. Že, že synchronizaci úst, vůči, zvuku, ale ještě, že tam má ten neuvěřitelný výraz, že jí skutečně věřím a ona přes ten playback zpívala tak trochu jako vychlastaným hlasem, prostě kři, tak, tak silně, že vlastně zaplnila svým hlasem to, to divadlo, tak to, to pro mě byl třeba velký zážitek. Hmm. Myslíte si, že se podaří vrátit myslivečka na jeviště, do oper, do povědomí lidí? Protože tam ta hudba je skvělá. Já, když jsem odcházela z kina, tak jsem si říkala, se mnou to něco udělalo a minimálně mě to zvedlo o jedno patrovíš a to se bavím jenom o té hudbě. No, já si, já doufám, že ano. Určitě na, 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 na prkna těch, jak se to jmenuje, s, o, sálů, koncertních sálů zcela jistě. Ty opery, já bych strašně rád i sám třeba s Václavem Luxem udělal operu. Jednu z oper myslivečka, myslivečka. Ale tam to bude těžší, protože samozřejmě ty, ty operní a, a, inscenace jsou velmi drahé. Obecně tak jako na celém světě neustále si v podstatě opakují stejný ten repertoár a taky ta, ta hudba je skutečně náročná na, na, na pěvce, takže si nemyslím, že by to bylo jednoduché, ale věřím, že k tomu dojde. Hmm. Mysliveček umřel vlastně na syfilis. No Jak se umírá na syfilis? No na syfilis nakonec většinou, já si myslím, že on umřel samozřejmě na něco jiného, na nějakou komplikaci, jestli je to únava, jestli je to na, na srdce nebo na mozkovou příhodu, prostě na něco, co ten eh, organismus je už potom tak vysílen, že tam dojde k nějaké tromboze nebo, nebo nějaký jiný infekci a tak dále, jo. to se přesně ne, nedá věřit, ale není to jako přímo, že by to bylo na ten syfilis, ale na všechny ty kolaterální jako problémy. A právě to, že vlastně já jsem o něm, samozřejmě o tom myslím večkovi se neví všechno. Všichni lidi se mě ptají, jestli, jestli jako je to úplná pravda o něm, nebo co je vymyšlený. Já říkám vždycky, že... Ale o ten nos jako ve finále vlastně přišel, že jo? Ano, přišel o něj, přišel o něj. Te, te dlouho se tradovalo, že měl nějakou nehodu s kočárem, ale to, to je prostě to, to, není pravda. On tím, že na ten syfilis se pohlíželo jako na, na nemoc prostě nemravných jako lidí, kteří žijí hříšným životem, tak on samozřejmě si tu historku s kočárem vymyslel, protože se snažil nějak jako přikrýt tu nemoc, jako nechtěl přiznat, že je to syfilis, protože s tím jako šel i odsudek a taky je vidět, že nakonec určitě jako neměl v konci života dobrou pověst a že tak jako všichni se od něj otáhli. Uh, vys... co... No pardon, <laughs> já teď přemýšlím o dvou věcích no. naraz, ještě vlastně k tomu, co jste se vlastně jako scénárista, protože ta práce, kterou jste odvedl na tom filmu, je... Neuvěřitelná, vy jste s myslivečkem žil přes 10 let, protože jste předtím dělal dokumentární film. Co všechno jste se musel naučit? Co všechno jste studoval? K jakým dokumentům jste se v hedvábných rukavičkách? No, tak já jsem hodně chodil do, do archivu, to byl takový začátek. Četl jsem všechny různé memoáry, cestopisy, prostě všechno, co bylo dostupné. Samozřejmě taková největší bible 18. století, která o tom, co, co, jak to, ta doba vypadala, je Kasanova, historie to ví, doma ví, historie mého, mého života, života, kterou Kasanova napsal, mimochodem tady v Čechách, u nás na Duchcově, kde, kde strávil posledních 13 let svého života, když jako všude byl tak profláklý, že ho nikde nechtěli, tak se skoval na tom Duchcově. Ale jako je to neuvěřitelný duch a to čtení je jako nádherný o to to jsou tři velmi volum voluminózní knihy. Potom je samozřejmě hrozně důležitá korespondence Wolfganga a Leopolda Mozarta, ve který najdete vlastně v momentě, kdy ten Wolfgang cestuje, tak ať buď sám s matkou, nebo naopak matka je doma a on cestuje s Leopoldem, což je případ právě toho období, kde ho vidíme v našem filmu Ilbohemu. Tak, tak, tak si píšou, takže ten jejich život je ze všemi detaily života, cestování, oblíkání, jídla, tak dále, tak dále, je, je tam dokonale zdokumentován, čili, čili právě ta korespondence je velmi důležitá, je to vlastně jediný pramen, kde je popsán vlastně jako mysliveček jeho, jeho vlastně psychologický nějaký rysy. Jo. A já jsem tohle všechno měl, ale samozřejmě a potom o Ferdinandovi, že opíše nejenom Josef II., ale třeba Maki Desát, který utíká za to týrání šílený, že to byl opravdu modrovousa. A on, on, dvakrát jako se skrýval v Itálii, takže se dostal i na ten neopolský dvůr a, a po, popisoval Itálii ve svém cestopisu Cesta Itálií a tak dále. Těch, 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 těch zdrojů bylo moc, ale já jsem potom vlastně měl takový svůj zásadní problém a to bylo, jak vlastně do, jak dalece toho myslivečka vyprávět a úplně dovyprávět. A já jsem se snažil vlastně tam postihnout, vy, vytvořit jeho charakter, vytvořit jeho osobu. Ale zároveň jsem chtěl, aby vlastně v tom filmu mezi těmi střihy, mezi jednotlivými scénami, stejně pocitově bylo jako nějaký... Neznámo? Neznámo, kam si člověk sám ty svoje interprece může dopl, doplnit. Že já jsem ho... Ne, jako kdybych řekl příklad, já jsem chtěl Nejenom to, že on je vlastně Čech a přijde, a když je tam třeba v situaci, kdy, kdy se seznamuje s se těma lidma v loži, tak všichni mluvějí a, a, a mluvějí tam a bavějí se, a finoky, a, a, a ty finokiety tam říká, jo, já jsem unavený, jak Ježíš, co právě vystoupil na, na Golgotu. Golgotu. Aha, <laughs> já on tam vlastně tak skromně stojí, protože tak to nějak asi bylo, že když byl cizinec a neznali a objevoval ten svět. Ale hlavně já jsem chtěl taky ukázat, ten svět skrze myslivečka. Ne, že by to byl jako Brian De Palma, jako nějaký subjektivní záběry, ale jako jistou subjektivnost jsem tam chtěl, aby my vlastně trochu jsme se na ten dí svět dívali očima myslivečka. A Aby jsme ne nevysvětlovali neustále, jako jak to prožívá mysliveček, ale aby jsme jeho očima trochu se, jako by lehce subjektivně na ten film, kdybych dal příklad, že jdu za váma tady ráno, Znám vás rádi, já jsem vás kolikrát slyšel, ale nikdy jsem vás neviděl. Tak vlastně, jak prožívám, že se s vámi setkávám, jo? tak bych nedal kameru na sebe, jak na vás reagoval. Spíš bych měl tu kameru za zády a díval bych se na vás, ukázal bych vás, jak vy se mě ptáte, jak vy existujete a řekl bych si, ano, tak to je ten vněm toho myslivečka, jak on vnímá toho člověka naproti sobě. Jo? Že, nebo i vlastně mě tam instinktivně, já myslím, že jsem teda nikdy neměl nějaký moc male gaze, jo, ale takový ten chlap, mužský pocit, ano. pohled na ženy, ale třeba i to jsem chtěl, že v momentě, kdy my si veček poprvé je v posteli s nahou ženskou, sám je nahý, tak to není takový ten, jako já jsem kinka, a ještě ta žena se vždycky musí tak usmát, že i teda ten pán tvorstva jako udělal dobře a, a tohle je ten, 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 chlap jako v té první roli, jo, mě spíš zajímalo, jako se zastavit na ní a ona mu povídá něco ze svého života, jak je možné, že se stala s tou svobodnou ženskou, která je nevěrná svýmu manželovi a která si žije ten velmi jako vlastně moderní a sexuálně velmi, velmi, svobodný život. A tam jsem vlastně jako chtěl spíš se zastavit u ní a ukázat, co vlastně, jak vlastně ta, to její svědectví nebo ten její život vlastně jeho ovlivní. Ale nechtěl jsem bejt, jako ne, nechtěl jsem sledovat především jeho pocity, ale spíš jak pocity té ženy jako se odrazí na něj. Rozumíte mi? Rozumím vám a myslím, že se vám to povedlo. Režisér Petr Václav byl dneska hostem radiožurnálu, tak děkuju za návštěvu. Já ať taky. se film líbí a ať se vám daří. Děkuji moc, mějte se hezky. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.